Tak pojďme na to. V branci máme číslo 1 Kosař Pavel, číslo 3 Šorsák Jakub, číslo 9 Hořák Dominik, číslo 10 Wolf Dominik, číslo 12 Jelínek David, číslo 13 Šupol Dominik, číslo 14 Rozmajzl Michal, číslo 17 Paterman Petr, kapitán mužstva, číslo 18 Kincel Jakub, číslo 23 Havlíček Patrik, číslo 36 Kejdana Dominik. Sparta Chrastava má ještě tyto hráče na střídání. Číslo 16 Řezka Michal, číslo 22 Bednář Jiří, číslo 8 Zelenka Adam a číslo 20 náhradní brankář Zou Adam. Pojďme si ještě představit trojici rozhodčích dnešní utkání. Řídí jako hlavní pan Menšík Jaroslav, asistenti pan Pašek Lukáš a pan Krutina Radek. Delegátem utkání je pan Novák Pavel. Dámy a pánové, před malou chvíli bylo zahájeno mistrovské utkání čtvrtého kola první A třídy. Sparta Chrastava, domácí tým, hraje proti SK Semily, takže pojďme podpořit domácí tým. Zatím po dvou zápasech máme plný počet bodů, takže 6 a doufejme, že po dnešním utkání budeme mít 9. Dámy a pánové, pojďme podbudit Chrastava do toho. Pýta se u nás, ale tam nikdo jiný není. Pak si zase vem ten skurvený. Što? Ha, ha, ha.
Hej,
Míňo! Moře! Dám mu rez! Pojď, pojď tady! Běž, Mazík! Běž! Jo! Živo! Dobře, živo! Nahoru, Krištofe!
20. minuta utkání a vidíme první branku Sparta Chrastava. A pojďme na autora. Je to hráč číslo 9, Dominik Hořák. Sparta Chrastava, SK Semily, 1-0. Hosté SK Semily využívají střídání. Hřiště opustil hráč číslo 13 Frolík Jan a nahradilo hráč číslo 16 Hejduk Matěj. Prodluž to.
Výborně, pojď! Ale hejbej se ve kruhu, pojď tam! Bum! Tak do třetice, kurňa. Přiznání. Wolfiku, sebe teďkon. Láďo tam, za něj! Pojď za něj! Dobře, Kino, Honzo! Pojď, jak ty mě, vysvět to, vysvět to! Kejdis! Záda! Je tam, Martine. Pojď, pojď, aktivně, aktivně proti, pojď, kouko! Pojď, výborně, pojď, pojď, pojď! Záda, šurzy, záda, půl záda! Pešky, dej to, ne, pojď! Dej to, tak! Záda, Tam! Je to Každý naber hráče! Jde nahoru!
Hosté vyrovnali na 1-1 brankou hráče číslo 9 Tomáše Mazánka. Za utkání Sparta Chrastava SK Semily 1-1. Pidu! Matěj! Zára!
Na ten kruh. Yeah.
kurz. Lazi, uhrajte to vepředu. Jardo, pojď teďka už. Zatím dobře, Pavel, no, za gola nemá. Vzli 1-0, oni vyrovnali, já. Jistota. No, docela to jde, no, Hej, pojď to vstupit! Hej! Montano! Dobře, dobře, Ujani! Vámo, utáhle! Ono tady bylo to...
Znovu Jaro. Nestráč! Thank you.
Pak zavolám. První faul na druhou stranu, ty vole. Tady zapojit. Minuta utkání, hosté dávají svoji druhou branku. Kluci, nevadí, hrajem, pojďte ale! Rastava, pojď, běháme, pojďte! Hrajeme. Zvýšili na 2-1 z pokutového kopu, hráč číslo 7, Peškar Jaroslav. Stav utkání, Sparta, Chrastava, SK, Semily 1-2. Ještě vám dožím červenou kartu, viděli vedoucí mužstva Spartaku Chrastava, Petr Matuškovič. Řekni mu to potom, tam jde. Ať ti kluci zpět jim udělat.
Poté hrát ještě. Láďo, Láďo, Mazík, stávejte. Otravuj. Uhlí, pojď, jedem. Nalez, Láďo, nalezte sem. Pojďeme. Desátá, devátá minuta utkání. O vyrovnání na 2-2 se posadal domácí hráč číslo 17 Petr Patrman, kapitán Musta. Stav utkání Sparta Chrastava SK Semily 2-2. Proč to ty vole?
61. minuta utkání, domácí tým střídá. Hřiště opustil hráč číslo 14 Michal Rozmajzl a nahradil hráč číslo 16 Michal Řeska. Hrastala do toho, Hrastala. Hosté střídají. Hřiště opustil hráč číslo 7 Peškar Jaroslav a nahradil ho hráč číslo 5 Hruška David. Patoči pro balón, pojď! Tady je Martin. Dobře Martin, dobře. Dobře, Pedro! Dobře, Pedro!
Matěj, nemůžeš ztratit. Pojď zpátky na svý a znova. Pojď, obsaď si to, pobel si to na blíž. Balony, pojď. První balony, hoši, první balony. První balon, pojď. Ano. Díky. Dobře, šor, šupliku. Dobře, Kýňo, skvělý. A pojďte zase, pojď. Otoč do hry, otoč. Pojď pomoct. Dobře. To tak rychlý, že? No tak to. Zpět, reply. Dobrý. No, to nemůžu hlásit tohle, kurva. To nemůžu hlásit. Hradecký. Jo, díky. Hraď, 67. minuta utkání a znovu se hosté ujímají vedení na 3-2. Třetí branku SK Semily střelil hráč číslo 6, Matěj Hradecký, kapitán mužstva. Stav utkání Sparta Chrastová SK Semily 2-3. Ten balon! Otoče, mazí, Žíva, Hrušok. Žívo! Dobře, Patriku. Pojďte se zapojit, pojď! Láďo, Láďo, Lema. Dobrý, dobrý. Vezi, Láďa. Předí káni. Hej,
faulu. Tokání zejdu. Souboj, Káňa! Hořít! Hurto! Ať ho chráníš, zabiš to! Nestrat! Můžu. Sedmdesátá třetí minuta utkání, viděli jsme rukou hlavně rozhodčího červenou kartu, viděli domácí hráč číslo 18 Jakub Kincel. Mišáku bez Plzně dneska, bez Plzně. Zaváma je! To je banda, vole, peltovců, ty vole. Bez karty, jo! Bez karty, jo! Káni, zvláti! Bez karty! Kdo ti máme? Doufám, že si to píšete, pane. To neviděl? Hrozný, to je něco hroznýho. To neviděl!
60 letech kvůli těm třem končí. Hej, ne, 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 pojď se, pojď se. Tady vzadu. Káňo má dva. Si to je výsměch fotbalu, ty vole, tyhle ty. Dura, dura. To vydal, vole. Dobře, ty to nevadí. Pojďte, kluci, pojď dále. Ano. Táni, zhrajte! Co tam? Mikni tam, kurva, spadni, vole. Ale pojďte! Hejda, běž dovnitř! Hejdo! Běž dovnitř! Tak tam běž! Živo, dej to krajně a ne dozadu! Nevadí, ale pojďte! Prestala, pojď! Hrajem ještě! Zvedni hlavu a hrajem! Lušo, pojď! Lušo! Pojď vyhrát! Ahoj, jsem nahoru! Dobře, kejík! Hej, Maňo! Krištofe! Víc musíš, rychle! Mates, Lajna! Vítka fotbalu, ty vole. Minuta utkání, hosté uviděli žlutou kartu, viděli hráč číslo 12, Podzimek Martin. Ještě vidry, ještě. Zemí.
Pojď, posun to, posun to! Deči, deči! Druhá minuta utkání, žlutou kartu viděl domácí hráč číslo 12 David Jelínek. Domácí tým střídá 82. minuta. Hřiště opouští kapitán mužstva Petr Patrman, číslo 17, a nahradí ho hráč číslo 8 Adam Zelenka. Hej, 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 rešli, bude vám hrát, jo? Tak jo, jedna, jedna, píš! Paka brava, hej! Tak to bude, jo? Hej, hej, podřím! Hej, Pavlo! Udáš to! Aj, pojď ho! Hlušo! Skuzo! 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 Daj to zodpovědně. Oši to tak jí radám!
Joši, ty vole. Dlouhej! Pojď ještě, výstup! Kluso, mazi! Kluso, se porovat, kluso! Dívo! Mazi, potej se, mazi! Pomoz! Pojď! Minuta utkání. Domácí hráč číslo 8 Zelenka Adam uviděl žlutou kartu. Dámy a pánové, blíží se nám závěr utkání. Prohráváme 2-3. Máme o jednoho hráče méně na hřišti. Pojďme pozbudit Chrastavu aspoň k boru o vyrovnání. Chrastava! Hey,
To je červená, no, tyjo, to je otřes. Takže dámy a pánové, hlavní rozhodčí nešetří kartami, pojďme na to teda. A zase domácí tým. Takže byl vyloučený hráč číslo 23 z domácího týmu Patrik Havlíček, uviděl červenou kartu a žlutou kartu uviděl taky náš střelec jedné branky Hořák Dominik. Hlavní rozhodčí nastaví o druhém poločase 3 minuty. Jak to je? Radeč! Střídáme! Devadesátá minuta utkání, hosté střídají Jeska Semily. Hřiště opustil kapitán Ústa hráč číslo 6 Hradecký Matěj a naradil hráč číslo 8 Hradecký Ondřej. Se nikam nepoště. Pískej to! Díky, koukej na to, když hrajeme, kurva, ty mu tam dáváš kusu. Dlouhý! Dlouhý! Prodluž to, Víky! Jdej do toho, Ondro! Poprav tě! Jo! Dobře, ale! Pojď ještě, pojď! Viděli jsme další žlutou kartu, uviděli hostující hráč číslo 8 Hradecký Ondřej. Ty vole, co jsi jmenuješ žalovat, ty? Ale zase karta.
Před malou chvilkou ukončila nerozhodčí mistrovské utkání čtvrtého kola první a třídy mezi Spartakem Chrastova a SK Semily. Hosté vyhráli 2-3.